U nás doma se vždycky šilo. Od malinka jsem viděla ty procesy, jak se z kusu látky stávají krásné šatičky nebo sukínky, a vždycky mě to hrozně bavilo a inspirovalo. Takže už od dětství jsem se učila šít, nejdřív sama na babičině šlapací ladě, později jsem mamince zkoušela její elektrický stroj, nebyla z toho nikdy úplně ráda. Já jsem jako dítě vždycky snila o princeznovských šatech a moje maminka mi je vždycky slibovala. A nikdy na to nedošlo, takže to, že šiju teď kostýmy nebo šatičky pro holčičky, tím si plním asi svůj dětský sen. Vidím látku a už mi probíhají před očima modely, které by se z toho daly ušít. Šaty pro malou princeznu stačím ušít za 1 až 2 dny, když na to mám čas, když mi rodina a povinnosti dovolí. Každé ty šaty mají pořadové číslo a myslím, že jsem na čísle 155. Pro mě je to prostě radost, kterou si dělám tím šitím a dělám ji i malým holčičkám, kterým se ty šaty líbí.